Takže čau tě lidi. Zdravím vás u mého prvního videa. Po dlouhé době jsem zase něco zapnul, takže jsem se rozhodl pro UFC, což je teda MMA hra. Vidíte, už mám něco nahráno. No a snad se bude líbit. Bude videa určitě jakoby kratší. Spíš teďka ze začátku. A uvidíme, když tak napište do komentu, co byste chtěli jako další hru. Určitě budu rád a natočím to. Jdeme na to. Jdeme na to. Rich Franklin. No. Pozorňuji vás, dlouho jsem to nehrál, takže snad to budem dávat zase. Fuck. To co opět zemí. Půjdeš. Haha. Pojď mi. Mrdé. Vedle. Fuck. No. Jak jsem si na to speciálně koupil nový mobil. Sakra, abych mohl. Nechci na zem, tak důvod. Abych mohl konečně nějaký po dlouhý době něco natočit. Vedle, no, super. Vedle. Perfect, super. Kurňa po dlouhý době, ale založím nový kanál, protože se mi nepodařilo přihlásit na nový nebo nastávající starý účet. Takže si na YouTube udělám nový kanál. Tabu. Fuck. Dávat videa. Speciálně z her, co budu hrát na mobilu. Super. První zápas se vydařil. Doufám, že to není moc slyšet, abyste slyšeli mě. Jo, je to asi jedna. Super, super, super. Teďka jsem dostal novou postavu. Tak to s ní zkusíme. Je to sice holka. Ale to jsem jak živ neviděl. Holčičí MMA prostě. Takže prostě bomba. Tak to s ní zkusíme, jak to bude vypadat. Nejdřív jí dáme nějaký ty základní staty. To má efekt. Dáme auto trénink. To je ono. Super. Tak jdeme. Jdeme na to. No nic. Tak super. Fuck, tohle. Ty. No. Tohle. Dobrý. Ty vole, fakt jsem to random úplně dlouho nahrál, ty. Nebylo na čem. To za prvý. Protože když jsem měl hlavní i5, ten se trošku nezadaril. Takže jsem ho po roce omylem rozflákal. Pojď. Dobrá.
právě, co jsem mohl rozflákat. Takže je z toho byl úplně. To je ještě skvělé, ale neměl jsem to hrát. Protože na něm se to nedalo. Tak uvidíme. Chua. Jedeme dál. Tak máme peněz. Moc. O, fialová, super. Morfinový, tři originu, dva žlutý. Super. A ten stranu na tom je. A co? Musíme to nějak přijít. Tak se omlouvám za malý škubej, to je kvůli nahrávacímu programu, který používám. Nahrávám přes mobilem. Co jsem koukal, tak to nemá ani tak špatný recenze. Spíš to lidi mají rádi a mě přesto na tom tě. Není to špatný. Je to krásný, má 60 FPS. Tak to je, když to zemí. Asi určitě. Tak teďka ještě ne, ok. Tak to je. Budou noc. Haha. A sladké sny, ty svinio. Super. Dobrý challenge hotový. Ještě jeden. Zase vítězství řadě. Ty jo. Zapomeňte mi napsat, co mám natáčet. Jak bude bavit tohle. Není problém. Není problém stáhnout si jakoukoliv jinou. Kdybych měl natáčet farming simulátor 18. Klidně, není problém. Tak. Si tak ještě koupíme někdy. To už. No money, brachu. No money. Tak stejně mám úplný omno. Takže asi tak. Hlavní začáteční postava. Fuck. Vyhrám paní, máte moc na ní, já mám jich kontrolovat, na tom pracovat, na zemi je to lepší, ne? Tak jdem na rozsadu, rozsadu, no, chytná, chytná, no nejdu nahoru, zapomeň. Víš, ty zůstan ledět. Ještě, pojď mi, pojď. Dobrou noc.
Sladké sny. Tyvado, ještě jedno jíra. Challenge máme dneska hotový. No jde. Nějaký fajty, hoši, nějaký fajty. Jdeme fajty. Kdybyste mě chtěli znát. Jsem se mám skvělé, jmenovat jen se. Telefon na Facebook nedávám. Že většinou lidí otravovala. Ale já si vám to dám do popisku. Kdyby vás to zajímalo. Tak už ty vole. Už. Tak, challenge jsou hotový. Super. Tak, asi tak. Hlavní UFC zápas. Medicná lokativa. Adam, tak pojď. Pojďme, pojďme, pojďme. Tyhle tabule uhýbat se mě, ale kur. Svině. Pojďme. Až na zem, už mě nebavíš. Člověk se mě může trefit na zem. Jednoduchý, ne? Tak a dostaneme bedny. Yeah, super. Otvíráme bedny. Spíš tady ty staty se mi odbrýlí. Tak dobrá lidi. Pro dnešek to zapíchnem. Doufám, že mě tam dobře slyšíte. A budem pokračovat v dalším díle. Tak se mějte a zatím čus čus vaši. Nazdar.